Pomsta je sladká. Je tady pomsta a na telefon už čeká Helča. Helčo, ahoj. Ahoj, Vláďo. Ahoj, co tě trápí, povídej. No, Vláďo, víš to, já pracuju v masně a jedna moje kolegyně, Líba se jmenuje, víš co, chodí do kanceláře telefonovat, ale o to by ani nešlo, ale ona tam dlouho vyketává své soukromé hovory. Jasně. A šéf nám prostě řekl, že jestliže zjistí, že tam někdo prostě telefonuje soukromně, že všechno zaplatíme sami, a nás už to prostě nebaví a chtěli bychom se jí pomstit. Dobře, tak jo, vydrž na telefonu. Ano, vydržím. Prosím. Dobrý den, to je prosím pěkně Libuna. Dobrý den, ano. Tak já se moc omlouvám, že vylušuju, ale já jsem dostal ano. Jako typa, jakože, že mi můžete helpnout. A ano. Vy jako tam, vy děláte v mastě, to je tak, je to tak, jo. Dělám, ano. A vy tam jako melete tam maso? Máme taky. No, fajn. Takhle, a jako, já bych chtěl po vás takový malinký křevtíček, mletej trošku, jako teda, jakože to bude mletý, ale potřeba bych jako pomoct. No, podívejte se, ale já vás ani neznám pořádně. Je mi to jasný, jako... dobře, tak já to řeknu jinak. 1500 korun, Tauku. No, tak dobře, tak proč ne? A co to je vůbec za maso, nebo co to má být? No takhle, jako, podívejte se, milá paní, moje stará, vlastně manželka plaší s tou ptačí chřipkou, jo? A my máme doma pár slepic na dvouku a takhle já, takhle, včera jsem vám šel prostě házet to zrní, no a házím, no a slepici prostě na hlavu a prostě hodím a koukám a dvě slepice se prostě potácely a padly k zemi a prostě kaput, jako, prostě. Ježišmarja, no. Tak to počkejte, ale nevím, jestli... No, takhle, ale tak my jsme to prostě jako takhle s manželkou jsme prostě ze stavu jsme řekli, že se na to vyflákneme, prostě že nebudeme čekat, že to všechno pochcípá. Tak prostě s těma mrtvejma jsme to prostě spazili, odlali, prostě jo, a chceme prostě udělat z toho sekadou, jako jo. Tak podívejte se, jako jestli byste byla tak moc ochotná, zemelete nám to tam u vás. No, podívejte se, to ne, teda to jako vůbec to se mnou nepočítejte. To já na žádný mrtvý ptáky šát nebudu, a prostě ne. Takhle nebuďte cítě, jako to, že prostě jich pár pošlo, to byla jenom třetina. To si snad myslíte, že bych byla úplně blbá. Počkejte, mě jako právě říkali, že prostě jste jednodušší, prostě, že jako... Cože? No ne, tak jako, takhle jako zase jako tak až jako blbá pej, jako nejste na tolik, ale... To si vůbec dovolujete, jako mě takhle o mě tvrdit, že jsem blbá. Ale do, tak, to jako, vy to jako teda nejste, jako jo, nebo... No tak promiňte, jako já se s váma vůbec o to nebudu bavit, jako já to nemám za potřebí. Asi vy jste nějaký trošičku na hlavu, ne? Takže jako nebude nic prostě, já... No vy jste snad hluchý, nebo co, nebo jste opravdu spad zvyšně, nebo co? Vás poslouchám, teda to je opravdu ráno, jako. To normálně, to může říct akorát opravdu jako odsaz, jako vy, co mi takhle, to se to normálně posl***u, jako. Už je neopravujte, nechte mě bejt, prostě, ptáku, to s***ej. Pomsta je sladká. Tak ta kráva, jsem já. Cože, to seš ty, Heleno? Ano, to jsem já, Helena. To si se mě snad děláš špatel, jako. No, nedělám, tohle to všechno bylo na tebe vymyšlený. Cože? Za ty tvoje soukromý hovory. Seš normální, jsi náhodou pitomá. Ty vole, Heleno, kolik je ti let? Ty vole, co ti je vůbec do toho? Co se do mě takhle cpeš do prd***? Jestli si náhodou nepamatuješ, tak šéfik nám řekl, že jestliže přešvihneme účet, tak to budeme platit všichni. A nemyslíš si, že my za tebe budeme něco platit, to nikdo z nás nebude. Hele, hele, já vám na ty keci se prostě, mě je to úplně ukradený, jako fakt na to kašlu. To se na to klidně vykašli, to mě je úplně jedno, ale šéfik si teďka vyžádal podrobný výpis a bude přesně vidět, kam se volalo. Fakt jo. Nekecej. Takže nemyslí si, že některá z nás za tebe bude platit tvoje účty, takže ti doporučuju, začni laskavě šetřit. Jasný, nazdar. To mám teda, to mám kolegyně, no to se na to vysa... Fakt, jděte všichni do prdele, jako. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta... je tak sladká.